Já jdu pro podběrat. Stále dneska. Ale on s tím šel až tamhle. Tam nejsou ty lekníny. Ale to je velký. To je velký. Jasno. Jo. Nejde od nás vůbec. To je taková pavučina. Podívej, hele. Budeme takhle tady. Nejde vůbec. Se zamotá mezi ty lekníny, uvidíš. A ne, pojď. Tybo, ten je pěknej. Hele. Jo, ty vole, je to tam už. Hele. Ty vole, to je, ježiši. Ten je pěknej, ty vole. To hlavně, ať o něj nepřijdem. No, nech to takhle, já ho tam navedu. Ten je ty vole. No ještě větší jak on sama, vole. Ty vole, ten je nádherný. Pojď. Nebo já ho tam navedu. No. Yes! Je to tam. tam, ty vole. Lenko, to je hovado. Počkej. Drž, já to držím. Ten prut. Tak já vemu ten prut teda. Tak. Že by se... Ty vole. To není normální. Já dojdu pro tu podložku sem, ne? Ne, já ho vemu tam. Nebo počkej, já ji přinesu. Ty vole. Jo. To je 10 kg, jak dělám, ty vole. Vidíš toho, co si přišla, ty vole. Ty vole. Proto je to na telefonu. No ten ty vole. Tak hoši. Teď se... Ty vole, on je velký jak to. Ten je. Ty kráso. To je kouzelný lape. No ty jsi nádherný. No tak ty vole, počkej. Ježiš. Miláčku. Já ten prut musím dát na stranu. Já vím. Chlape. To nejde ani. Tak Tondys, pojďte můžu poslat, konečně se zadařilo. Ty vole. No nic, děláme to jinak. Musíš vejš. Tak a tak a